Základní škola a materská škola Nový Hradec Králové je úplná základní škola s devíti postupovými ročníky. Součástí školy je školní družina, materská škola a vlastní školní kuchyně a také jídelna. Základní škola Nový Hradec Králové a materská škola Nový Hradec Králové má v současné době deset tříd, v každém ročníku jedna třída a z pravidla vždy nám jde jeden silnější ročník, kde jsou třídy dvě. Máme od roku 2003 pod sebou také mateřskou školu na Běričce. Škola se nachází v centru městské části Nový Hradec Králové, kterou tvoří hustá zástavba rodinných domků a menších bytových domů. V blízkosti okolí se nachází šest rybníků, tři státní přírodní rezervace a rozsáhlé lesy. Škola má svoji specializaci. My se specializujeme na péči o žáky s výchovnými poruchami učení, ať jsou to poruchy do plus, to znamená velmi chytré a na nadané děti, nebo na druhém straně toho spektra dětí, které potřebují pomoc asistenta pedagoga, aby vlastně stačili v té třídě pracovat i s těmi ostatními v areálu základní školy se nachází tělocvična, školní hřiště s umělým povrchem, okrasná soutěžní zahrada se vzácnými druhy růží a rododendronů a prostorný odpočinkový dvůr. Pro výuku disponuje škola 12 učebnami, dílnou, cvičnou kuchyní, hernou cizích jazyků a multimediální učebnou. Škola nezapomíná ani na volnočasové aktivity. Nabízíme dětem na začátku každého školního roku spoustu kroužků, které potom běží. Je to z pravidla kolem 6-8 kroužků. Většinou jsou to kroužky pohybové, protože cítíme, že ten pohyb našim dětem chybí. Ale jsou to i třeba dramatický kroužek, kde jedna kolegyně víceméně tady vede divadílko takové kde žáci vystupují několikrát do roka. Máme i velkou spolupráci s domovem důchodců na Běříčce, kde chodí účinkovat a víceméně. Potěšit ty seniory, kteří tam jsou umístěni. Ke zkvalitnění celkového prostředí školy přispěla komplexní rekonstrukce veškerých sociálních zařízení a vybudování nových šaten. V roce 2013 byla provedena kompletní výměna oken. Třídy jsou vybaveny novým moderním nábytkem. Všechny kmenové a odborné učebny jsou vybaveny počítači a interaktivními tabulemi. Škola vybudovala také multimediální učebnu, kde všichni žáci mohou pro výuku využívat počítače. Škola má zpracovaný do dalších let tzv. plán rozvoje v oblasti výuky i techniky. Dále se chce ve zvýšené formě věnovat dětem s výchovnými poruchami učení, ale i těm nadaným, a také držet krok s technologickým rozvojem ve školství.